Jiří. Chcete teda, když někam zazvoníte a na někoho změ, vás, normálně se vás zeptám, kdo jste, tak mě nevykládejte, že se mě budete přestavovat, až půjdu dovnitř, tak, dolů, jo? Já tak, tady nemůžu za každým lítat, prosím vás. Dobrá, pan Jiří Přimal. Ano, prosím mě. Narozené 11.5.70. Ano. Pane Přimal, my jsme vykonovatel exekutorského řadu pro Prahu 6. Tady jsou naše průkazy. Tak, týká se to toho hlavního města Praha. Zaplatil jste doposud 1000, chybí zbytek. Jako jaký zbytek? Vy jste informovaní o tom, že bylo podáno odvolání? To bylo zamítnuto. Já jsem ale dosud ještě nedostal žádný vyrozumění. Vy jste pan? Dobrá, takže pan, půjdeme dál a budeme to řešit. Počkejte, já vám teď nerozumím. Vy jste přijeli z Prahy jenom, abyste mě řekli, že bylo zabítnutí. Nebo co? Zavolám vám za chvíli. No, já jsem tady přijel, zajistit zbývající čas peněz. A nepřijel jsem jenom volí. I za předpokladu toho, že bylo podáno proti tomu rozhodnutí odvolání. Ano, takový je postup. Takový je postup. A můžete mě vysvětlit, proč jsem mě krajské soudu se nevyrozuměl? Já netuším. Přes datovou schránku? Já netuším, pane. No, ale to by bylo dobré, jak si po to poinformovat. Dobrá, pojďte, pojďme dále. Jako kam dále? No kam? Já vám furt nerozumím. Je nařízená exekuce, pane. A bylo proti ní podáno odvolání. A exekuce v tuto chvíli jaksi se řeší. Formou odvolání ku krajského soudu v Brně. A my řešíme nemovitý majetek. Pane, posloucháte mě? Takže půjdeme k vám, pane, nebudeme se tady dohadovat. Posloucháte mě? Já vás poslouchám, ale... Vy nejste informovaní o tom, že bylo podáno odvolání ke krajskému soudu v Brně? Dobrá. Spolupracovat nechcete, rozumím tomu? No já se obávám, že vy mě asi nevnímáte, pánové. A teďka nechápu, jestli úmyslně nebo cíleně, nebo ne, jak si to mám vysvětlit. Já se obávám, že vy nevnímáte realitu. No já se obávám, že realitu já vnímám velice dobře, pane. Chceme stát tady na chodbě, nebo chcete bránit vstupu? A běžte si kam chcete. My tak půjdeme dále. Jako dáte mě laskavě nějaký papír od toho krajského soudu? No, buďte tak laskavý teda, ale. Cože? Počkejte, takže vy vniknete do objektu, začnete mi tady něco vykládat a až teprv teďka po mně chcete občanský průkaz? Nedám. Protože za takovýhle jednání, pánové, nezlobte se na mě, jako. No vy se na mě zlobíte asi, se tak, když se na vás tak dívám. Protože jak co, jako nejste schopni, můžete mi ukázat usnesení krajského soudu v Brně? Nikdo se nepotřebuje. Prosím? Já se tady na základě usnesení městského soudu. Proti kterému bylo podáno odvolání? Odvolání nemá odkladný účinek na výkon rozhodnutí. Nic bude, já to vidím trochu jinak. Pane Přimal. Tak. Váš telefon je 775-296953? Pravičko. Je to možný. Je to možný? Ano. Výborně, takže já vás teď pozvoním. Potom si chcete vzít taky, nebo? Co, abych šel tady přepadnout pošťačku a dal vám 10 tisíc, nebo co po mně jako chcete poslat? 10 tisíc, pane. Ale nemáte 10 tisíc, tak chcete mě dát, že bych dal tady Pražákům, kteří přijeli? No, to jsem poseklaní, když to poslouchám, tak... Tak, pane Přimo, všichni, dáváme si hodinu. Mě to zajímá. Když se dívám s vaším přístupem, tak to rovno budu... Ale jaký přístup? Jaký přístup? Já jsem vám jasně řekl. Jako tak, a vy máte seriózní přístup? Já je nahrávám taky jako celou dobu, jo, ale teda se na mě nikdo nezlobí.